Tak zdravím svárníky. Blíží se mi instalace tady těch mých panelů, těch šutenů na střechu. A už jsem to ukazoval v nějakém jiném videu. Mají konstrukční vadu. A to takovou, že tady v této rozvodní skřínce mají blbý spoje, který se časem vyhřejou a potom to zlobí. Takže musím to rozebrat, vždycky tyhle ty svakat a k tomu napájet znova, aby to pořádně drželo. Takže teď se tomu budu věnovat. Bude to parádní práce takhle venku, ale počasí mi přeje. Jenom musím vymyslet, na co napojím tu pájku, protože mám tady, co jsem měl minulé. Myslel jsem si, že bych ji napojil ze Sitona, ale světe div se, když ji tam zapojím, tak to nic nedělá, což mě teda dost překvapilo. A nevím, kde je chyba. Jestli to neprotlačí tím odporem, jo, to malý napětí. Zkusím asi přepojit panely, dáme na 220 a uvidíme. Rychle jsem to přepojil, takže teď máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 panelů. Jsme na nějakých 200. Jistě, to vidět, no tam nevidím. Už tam vidím, 210 V. Tak zkusíme tady to fišáka tam píchnout znova, jestli se něco změní. A stále nic? To je normálně záhada. Hloupá pájka. A prostě nic nedělá. To je záhada. Mělo mi to s tou pájkou. Došel jsem ještě tady pro tuhle potvoru. A mrkněte, ta normálně běží plně v klidu. 600 W nějaký zhruba, necelý. Z toho jde. Takže to se vaří. Což je i vidět. Tak to prostě valí. Bublinky se dělají. Ale ta pájka prostě na to nejde. Tak nevím, kde je ten fígl. Asi to budu muset udělat nějak úplně jinak. No, bohužel se mi to teda nepovedlo vůbec rozklíčovat. Takže pájka nakonec běží na klasiku. Dneska, no, jak se udělal hezky, tak se ani motorky tady lítají okolo rambajzu jako blázen. Tak necháme ji nahřát. Jestli někdo tušíte, co to je zač, protože samozřejmě štítek žádný, je to opravdu veterán nějaký. Jestli někdo tušíte, co to je zač, dejte mi vědět pak do komentů, protože mě to docela překvapilo. Já jsem čekal, že to bude prostě pájka úplně standardní a evidentně prostě na Sitona neběží. Těžko říct proč. Já se teď pustím tady do té rozborky, musím to teda celý rozebrat, to už bylo v těch jiných videích. Jo, mám těch panelů tady, potřebuji napájet určitě 8, protože, nebo kecám, konce 10, jo, protože myslím, že na 10 jich mám místo, takže v podstatě téměř všechny, co tu mám, tak musím tímhle tím způsobem opravit, abych je mohl dát tam, kam potřebuju a aby nám vyráběli elektriku, hlavně teda na zimu, aby nám topili. Jdeme na to. Teda stejně jako v tom předchozím videu, takže vyhodit klipy, vytočit tady matky, tady šly teda vytočit úplně parádě, takže už se s tím dá takhle hejbat. Vycvaknout pojistky, vytáhnout, teď tyhle ty plastíky budu muset rozmačkat, ucvaknout, očistit kabel, cín, přicínovat a bylo to. Takže pokračujeme. Tímhle tím způsobem teda to vypadá potom připečený, respektive připájený. Vidíte, už se to ani nehne. No a teď zase se to zajistí tady těma zobáčkama. Jak říkám, už jsem to ukázal v tom jednom videu. Takže první panel byl hotový a další pokračujeme. No a jsem si to trošku urychlil, tak jsem si ty panely teď takhle tady poskládal kolem sebe. Všechny si připravím, očistím a pak to narychlo napájím, ať nám to trošku odsejpá a nestrávím tady s tím zase celý den. Všechny panelky připravený, teďkon teda budu muset rozcvakat zase ty svorkovnice, cvakat dráty, opucovat je a pen pájet, bude to hezký. Ale je to dobrý, tak jak to má člověk fakt vedle sebe, ne, tak to netrvá tak dlouho, nebere všechno nářadí 10x do ruky, tak je to mnohem rychlejší. Další update, takže
Mám očištěno všechny panelky, připravené dráty. To teda kačka na prsty, ale jdeme pájet. Mám to tady nažhavený, tak to tam do toho pošlu a už to bude hotový. Další update. Drátky jsou teda připájený. Měla to makačka, co tomu nechtělo občas. Ale jsou tam všechny, takže teďka mě bude zbývat to celý zacvakat. No, panely budou připravení. Jo, zase je to o tom, že se sem musí dát tady ty dorazy. Já tam vždycky ten kabel ještě trošku okolo natlačím, abych tady měl ten tah nebo tlak dovnitř a ne ven. A pak to teda zacvaknu. Ještě to dotočím za chvilku. Tak asi poslední záběry tady z této práce. Všechny máme zatažený, takže zacvakly tyhle ty pojistky, dotažený matky, teď už zbývá jenom každýho toho fašáka takhle se zacvaknout a je hotovo. Jo, mám jich teda hotových 7, jestli se nepletu, tady jich 6, jeden jsem udělal před chvilkou ještě, když jsem natočil tady ty ostatní, takže si dobře počítám, ještě minimálně 3 mi budou zbývat, aby to bylo 10. A předpokládám, když jsem jich kupoval 14, jednou jsem to udělal, tak ještě další 3 bych tam měl mít, který budu dělat. Ale ty už vám točet asi nebudu. Já to asi ani teď už dělat nebudu, protože se mi zbudilo miminko, takže to mě nenechá točit. To je věc číslo 1, věc číslo 2, došel mi cín, tady jo, takový vytahovací, je fuč, docela dost zasem padlo, nečekaně, takže pro dnešek to zabalím a půjdu dělat něco jiného. Mějte se.